Každý si tam tesek, já si budu vést. A když já vystřelím, tak nás všechny zabiju. 360 asi vole i HP, máme 360, můžeš ji vyfotit. Přesat mozku. Hej, na nás kouká. Není to kompletní, pánové, není to kompletní, počkej. Vydrž. Vydrž. Tam hodí flash, vole. Kurva. Ne, To místo, posuňte se. Jirko, ustup mi. Já, počkej, takhle spadnu. Tak, kucí. Tak, Všichni zakleknou, počkejte, potřebuju správný aparel ještě. Taky pěkný sluníčko už to je. A můžem, vole, jsme celý, vole. Kompletní 360, vole. Bojemkářská čepka, vole, ta tomu chyběla ještě, vole. Tady se podívejte, jo. More, pojďte to někdo odfotit, kdo máte dobrý ten Nějakou komp, ty muziku vole. k tomu pustit, vole. Ne, to vím přesně, co Tenhle kamen budu vlánit. Jde nějak schodit had, pryč. Jde nějak pryč. Nejde, co? To je jedna, to prostě víte. Počkej, který myslíš had? STAUDčko? Alt Shift H. A teď pustíš mě do pozice? Off. Nepustím. Prosím tě, já potřebuju. Tady Dingo, příjem. No tak pojď. Tak pozor. Harte, řekni patron. Patrone, pojď. A oni nejdou asi vnutý jména, co? Já musím fotit. Rozumím. Samba! Tak jdem, pojďte.